No čau. No čau, Kubo. Prosím tě, potřebuji natočit celou zdravou kampaň, prosím tě dojeď. Co teď? Hned, okamžitě. Co jsi posledovaná? Dělej, čekáme na tebe. No dobrý, tak já jedu, jo? Dobrý. Rok se s rokem sešel a my jsme tady zase se senožravou kampaní, kdy potřebujeme naplnit halu, aby jsme během zimy a následujícího jara do další seče mohli naplnit tady ty bříška našich vašich svěřenců, který jsou vlastně tady u nás zachráněný. A budeme moc rádi, když nám pomůžete, ať už s výběrem té cílové částky, sdílením nebo nějakou jinou formou propagace, protože pomáhat má smysl. A Zuzka o tom něco ví, Zuzce je 20 roků, letos jí teda bude 20 roků na podzim. A díky vám tady může dožívat, prožívat svůj důchod a nikdo po ní nic nechce. Jo, to je freestyle. Naše milá Wendy vám ale zapomněla říct to nejdůležitější. A to, že letos potřebujeme vybrat rovných 200 tisíc. Proč to ne? Protože jsme loni přijeli spoustu nových senožravých svěřenců. Třeba tady v jiných. A nebo tuhle ovčí rodinku. Pomůžete nám naplnit jejich bříška? Děkujeme vám.